silní ve víře a v písmu kovaní, kdy začnou být pastýře. Kde jste schovaní, kdy začnou být pastýře. Kde jste schovaní. K místu lébek sám nese svůj kříž, a ty se zaskrčíš v davu, zas jen přihlížíš, a ty se zaskrčíš v davu, zas jen přihlížíš. Pak nemůže, jak to můžeš snést, Šimone, ty z Cyrény, jdi a pomoz nést, Šimone, ty z Cyrény, jdi a pomoz nést. I tamte páni kněži, tak často s ním byl, co blázníš, já to chlapa nikdy nespatřil, co blázníš, já to chlapa nikdy nespatřil. Už jen chroptí, už ztratil svůj hlas, protože Krista zrazuje každý z nás, protože Krista zrazuje každý z nás. Silní ve víře a v písmu kovaní, kdy začnou být pastýře. Kde jste schovaní, kdy začnou být pastýře. Kde jste schovaní.